Miele Blizzard CX1. Výkonný, inovativní, hygienický. Nový bezsáčkový vysavač Miele vás přesvědčí svým silným výkonem. Vzduch proudí do přístroje bez překážky díky speciálně vyvinutým dílům, jako je podlahová hubice, sací trubice, rukojeť a sací hadice. V kombinaci s proudově příznivými vzduchovými cestami uvnitř přístroje a silným motorem dosahuje Blizzard CX1 vynikajícího zachycování prachu. Nejenže Blizzard CX1 nabízí silný výkon, ale i vysypání nádoby na prach je velmi komfortní. S funkcí Click to Open vám stačí pouze jedno stisknutí a vysátý prach vysypete ze sběrné nádobky. Díky inovativnímu oddělování jemného prachu je to navíc mimořádně hygienické, protože v porovnání s jinými bezsáčkovými systémy dochází při vyprazdňování nádobky k podstatně nižšímu zvíření jemného prachu. Ale jak funguje zmiňované oddělování jemného prachu? V prvním stupni filtrace dojde pomocí technologie Vortex k oddělení hrubých částeček od jemného prachu. Vytvoří se cyklický proud vzduchu s rychlostí přes 100 km za hodinu. Pomocí odstředivé síly padají hrubé, těžké částečky do průhledné nádobky na prach. Vzduch, který je zbaven hrubých nečistot, proudí dál přes trichtýřovitý předfiltr. Ve druhém stupni filtrace vnikají následně jemné částečky prachu do nádobky na jemný prach a zachytí se v plisovaném Gore filtru jemného prachu. Díky funkci Comfort Clean se Gore filtr jemného prachu vyčistí sám automaticky po dosažení určitého stupně znečištění. Tak zůstává dlouhou dobu prodyšný. A po pár vteřinách je možné znovu vysávat. Manuální vyčištění filtru je vyžadováno teprve po cirka půl roce. K tomu je potřeba filtr jemného prachu vyjmout a vypláchnout pod vodou. Tato metoda zcela zabraňuje kontaktu s prachem. Je to velmi hygienické. Poté, co Gore filtr jemného prachu uschne, je vysavač opět připraven k použití. Poslední stupeň filtračního systému představuje filtr HEPA Air Clean Lifetime. Filtruje i nejjemnější částečky, jako například alergény. Výsledkem je, že vyfukovaný vzduch je čistější než okolní vzduch v místnosti. Filtr HEPA 13 Lifetime je bezúdržbový, uživateli tak nevznikají žádné další náklady. Prvotřídní hygiena po celou dobu životnosti přístroje. Miele Blizzard CX1. Výkonný, inovativní, hygienický.